Krátku. Ale everybody is kung fu fighting. A nebo ty, co se koukáte na YouTube, tak dneska máme tady one shot, dneska připravený mnou. Dungeon bojem. A dneska tady mám Davida, Gulase, Honzu a Dominika. Tak jo, asi Martina řeknu, aby to bylo jako transparentní, že všem říkám jméno. A já jsem Guláš, ale moje jméno je Guláš, ale fakt bez prdela. A dneska tady máme připravený teda one shot. Jelikož jsme v takovém menším počtu. Já mám fakt smutný příběh na začátek. Dneska jsem si chtěl koupit beef jerky, špatně jsem si vypočítal čas a nestihl jsem to. Hele, buď rád, já jsem si to stihl koupit a sežral jsem, vole, 4 kousky a už tam nic nebylo. Super. Ale to jsem měl o 4 kousky víc než já, v tom je to smutné. A ty dodáváš kontrast mýmu příběhu. Takže teďka je můj příběh o to tragičtější. Jo, to je v prdeli. No není, mělo to být v puse, že jo, jenže já jsem si to nekoupil. Okej. Okay. Jak bych nestihl autobus. Ty vole, jak se mám pokusnout na ten start, ty vole, když to tady tlevím takovým hovnem, prova. Já už aby to nahrávám, ty vole. Já bych mohl být na uklidnění, ale nemám. Ty víš, co se stalo zase dnes? Nyní je stage tvůj. Klapka, kamera. Počkej, jdeš to, já jsem taky ti řekl, to bude tragický příběh, že to je. Tak jo, proč ne? Ty vole. Ale bude feature před každým livestreamem, ty vole. A bude mít víc views díky tomuhle tomu. Let's go, máme. Já jsem chtěl říct mnohem srdcerivnější příběh, ale já jsem musel jít na záchod. Ok, no. Já prostě představ si, na něčím děláš 3 hodiny, kámo, jo? 3 hodiny svýho času v práci strávíš tím, že něco děláš, kamo, že si kreslíš plánek, jak něco zapojíš. A chodí kolem mě Korejci. A co dobu se dívali, co tam kreslím, jo? A já jsem se šel vysrat. Prostě regulérně jsem šel na hajzl, stavil jsem gaťata a říkal jsem si, mám to nakreslený, to jenom zapojím. Vracím se zpátky. Ani ta tuška s tím papírem tam nebyla. Úplný hovno, úplně mi to tam vybílili ty babu se žroutí vymrdaní. Korejci, to jsou K-pop žrouti. Možná to kradli, ty vole, what the fuck. No tam nakreslil portrét nějaký K-pop hvězdy, ty jo, a vodí moj. Pič, ty jo. Ne, já jsem tam kreslím zapojení hardwareu s dvěma tlačítky, aby ten hardware... No, dvě tlačítka, vole, máš to jasný. Tak ale hej, D&D, ne podcast. Jo, ty vole, to můžeme dělat jindy podcast, ty vole, dobrý. Tak jo. Představte si ruku, která sahá do knihovny a vytáhne knihu s rudým obalem a pozlaceným písmem, který si nevšimnete. Otevře si knihu a slyšíte jak hlas, který říká, už jste slyšeli tenhle příběh. Někdo říká, že se stal a jiní, že nikoli. Stal se přímo tady v Talisi, cirka před 350 lety. Když země ještě skrývala mnohá tajemství, z moře byla hladovějící nestvůra, která prožívala odvážné, které se na ní vydali plout, a přesto to byla trochu civilizovanější doba. Začínáme kousek odtud v hlavním městě, v Tovi, za času císaře Seriela III., kde naše skupina hrdinů se snaží jako každý jiný v hlavním městě nalézt cestu k bohatstvím a ke štěstí. Teď tam všichni z vás, vaše postavy se nachází na tržnici uprostřed města, na největším tržnici, kde slyšíte kolem vás Korýši! Ti nejčerstvější z celé země! Kupte si korýše přímo vylovené dneska ráno! A od jinu slyšíte ty nejnádhernější koberce! Kupte si, máme ve všech barvách, modré, zelené, červené, jaké si jenom zamanete. Vy všichni stojíte uprostředka u fontány, která se nachází uprostřed tržnice, tohleto náměstí. Zelené, červené, koberce. Koberce, cože? Nějaké nové koberce? Tam se musím jít podívat. Co kdyby ses nestaral ty koberce, ale staral se o to, kde najdeme práci?
Ale co když... No... Ale mě to zajímá. Třeba tam budou nějaký hezký. Můžete buď někdo říct, prosím vás, že ty koberce nebudou k ničemu, že potřebujeme něco relevantního? Ale ne, já je nechci kupovat, já si chci jenom podívat. Hezký. Ding. A jak jsem se sem dostal ještě jednou? To fakt chci řešit, ty vole. Jak jsem mohl já skončit s touhle skupinou? Až tohle uděláme druhou kampaň vedle téhle kampaně, tak budeme řešit, jak se sem dostal, jo, s touhletou skupinou. Jestli fakt chceš řešit, jak jsme se tu dostali, tak se ty třeba někoho jinčil, ale kurva neřeš to, najdeme prostě práci. No, pravda je, že peníze bychom potřebovali, ale kdy jsme mohli se na nějaký peníze? No... Musíme pomáhat ostatním přeci. Můžeme někoho? Můžeme vykrát z banku. Oh. Když ne, to je moc riskantní. Ehem. Pane, přeslechl jsem váš rozhovor, všimněte si, že vedle vás je takový pán ze starožitnostma, který má kousek stánek, kde má různé hodiny. Různé sluneční hodiny, no hodiny všeobecně. A různé jiné jakoby takové drobnosti. Budu si tam na to hnedka podívat. A jak vypadají ty hodiny? Jsou ze dřeva, jsou ze zlata, ze stříbra, z různých kovů. Jsou tam i takové hmoždíře, tam jsou některé drtiče na maso, víš co? Teda mlínky na maso. Pokud hledá... Je, tady to si pamatuju, tady jsem měla, tyjo. Prababička, tyjo. To tady v tom dělá maso. Ha. Kde jsi to sedal v takhle dobrém stavu? Tak to jsem tady odprodal od různých mužů, který přijíždí z dalekých zemí, víte? A z jakých zemí? No, z jižních království, které a knížectví, které ještě nebyly zařazeny do velké říše. A už jste tam nikdy byl? Vemu jedny hodiny a začnu s nima úplně šíleně třepat. Pane, co to děláte, porvá? Bor, stojí pochyb a dívá se na těch... Stepre, ne, takhle hodiny, to nemůžeš. Já to si musíš podívat a jak jsem krásný. Ale já bych si vrátil k tím jižním zemí. Byl jsi tam nikdy? Nebyl, bohužel moje bohatství mi nezaručuje, abych mohl vycestovat z našeho císařství. Já bych si tam totiž chtěl nikdy strašně podívat, takhle po světě. Mě to strašně zajímá. Pokud máte chuť si vydělat nějaké peníze a něco vidět, tak doporučuji vám zajít do přístavu. Myslím si, že tam věčně hledají muže, který se nebojí dobrodružství a mají chuť po nějakém tu penízu. Tam by mohl být nějaký zajímavý nový lodi, který jsem ještě neviděl. Já navíc starý kolina ještě budu chodit tady s těma bandama postarčí pubertáků na nějaký lodě. Starče, řekni mi, jestli tam vyděláme rychle, bez námahy. No, moře jsou pořád dosti rozbouřené, takže pochybuju, že byste vypluli někam než 10 kilometrů od přístavu. Takže asi jenom by to bylo nějaký... Nějaká běžná práce, ale jelikož málo kdo se vydá na moře, tak no, je to velmi ceněné. Císařství a císařská administrativa, která v tom okolí vyplácí dost za každou výpravu. Proč lidi nechtí jezdit na moře? Je tam něco nebezpečného, nebo to je tak velké? Já si prostě jenom myslím, že prostě vyslyší ty debilní keci od lidí jako ty a prostě tam nejezdí, jo. No počkej, ale tady ty debilní keci jsou na pevně. A to nejsou debilní věci. To jsou no debilní. Vidíš, co si ho naučil tady. Tady jsi naprat, jo. Váš přítel je... trošku pomalej, že ano? A vidíš, jak ti zamává před obličejem prostě. Snapera. Pane, co ti učil? Ukážu na něj zpátky. Pomalej! Chápu. Vážený pane, nevšiml jste si, že
To je Kingu? Znáte Kingui? Ano. Strašně zajímavá rasa. Začnu prostě hrabat nohou po zemi a rozlížet se. Před pár lety se tady usadila na severním cípu skupina Arakorů a Kenku a podobných jiných ptačích ras. Ale jich jenom pár, nic zvláštního. Zatím je místní císařství docela toleruje, musím říct. Což je dost nezvykem, pokud jste slyšeli, co se stalo s trpaslíkama. S trpaslíkama? Jo, jsou to heretici. No. Pokusili se nás zničit. Jejich obrovskou armádou. Naštěstí náš chrabrý císař a můj otec bojoval též v té válce a padnul. A uchránili nás a zahnali je zpátky do Černé hory. Fuj. Je, to mi líto vašeho otce. Oh, ale my jsme se vrátili k tomu moři. Když říkáte teda, že vlastně tam nikdo nechce jezdit, to jsou tam nějaký piráti? Nebo tak něco? Ding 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 ding. Jo, vidíš, jak se na tebe otočí prostě, nejsi necínkáš na něco, jako... Ne, vemu prostě dva svoje meče a začnu si mať cinkat dohromady. On úplně, jako... Vidíš, jak on prostě... vidíš, jak on se postaví trošku blíž prostě k tomu stánku, víš co, jako blíž k tobě, aby se jako... Aby se ujistil, že na nic jako nechmatáš, víš co, jako aby to takhle držel si ty věci. Moře je dost... rozbouřené dosti času a podvodní víry, které se tam naskytávají. Jenom zkušený mořeplavci si odváží proplout mezi vodníma pastma. A to nás, jako po nás chcete, pracujem na takových lidí. Ty to je skoro sebevražda. Tak pokud chytíte správného kapitána, tak si můžete vydělat opravdu obrovské peníze za velmi krátkou dobu. Koukejte i na támhle toho smradlavýho tlusťocha, co prodává ty blbý kraby. Ten se nikdy nevydal, vdí dál jak 5 kilometrů od toho přístavu. A správá se a chová se jako pořádný měšťan. Všech 5 jeho dětí se naučilo číst, psát a počítat. Jeden je dokonce ve škole mekérských mágů, zrovna tady na severu. Což taky není docela levný institut. Jenom z toho, že jezdí takový kousek od břehu. Jo. Tak co, bando, jdem si vydělat? Tak jo. Nemůžu si dočkat. To je poprvé vlastně, co vidím takové velké moře. Běžte... Vydejte se takhle na východ, prosím vás, projdete takovýma uličkama. Když tak se nekoukejte moc na lidi v černých pláštích. Aby vás nekradli. Máš nějaký problém? Máš problém s mým pláštěm? Nebo my? Zase na něj podívám a začnu cinkat mečem o sebe. V pořádku, můžete jít, já myslím, že vy budete v pořádku. Vůbec se usmějím prostě. Já počkám ještě na skupinu, jak odejdou a tomu starci dám zlaťák za dobré informace. Děkuji mnohokrát. Doufám, že vám tohle to pomůže. Vemte si tohle, ať to nebude nadarmo. A dá ti takovej předmět, který používali mořeplavci, aby se mohli koukat na nebe a podle hvězd mohli určovat jakoby cestu. Sextant? Mohlo by se vám to hodit. Myslíš sextant? Já nevím vůbec. Co to jmenuje sextant, jo? Jo, máš pravdu sextant, no. Ty vole. Úplně nejlepší. Já jsem pionýr. Ty vole, domů. Ale vrátíme to. Pionýři jsou totiž hodně často na moře. Tvoj komunista ten Dominik, ty vole. Žubu, vím, kde bydlíš. Tak vydáváte se cestou, procházíte různýma uličkama, vidíte, že některé skupiny lidí opravdu jsou oblečeny do stejných hábitů, ale drží se většinou spolu, jakoby nenavazují ani s váma oční kontakt. Než dojdete vlastně k moři.
Doslova slunečné, nádherné, bezmračné počasí se postupně vidíte, jak nad mořem, které je azurově modré, pomalu přechází na vlnobití v dálci a nad ním stojí opravdu zamračená obloha, no, jo, obloha, no. Cumulus nimbus. Slova, ty vole, nejdou do pusy. Všímáte si, že na tom moři je spousta člunů, některý muži fakt jakoby, některé čluny jsou opravdu jakoby zponičené, tak je ty muži opravují. Některé veslice jsou velmi nádherné, vidíte tam asi tak jednu opravdu nádhernou loď, která má nádherné žluto-bílé plachty a vepředu má mořskou panu na té přídi. A pár takových menších, asi čtyři další menší lodě, taky větší, na který by se mohla uspořádat posádka větší, třeba aspoň 10 lidí minimálně. A vidíte, jak nakládají a vykládají zásoby, asi tak ze dvou z nich. Kalimule, podívej se na tu loď, ta je pěkná. Viděl jsi už někdy takovou loď? Jo, viděl. Fakt? Jo, když jsem se svým císařem plul na po velkém moři za císařství Nürnberg. Ty jsi plul s císařem? Mhm. Ty vado, ty bych taky chtěl někdy potkat tyho takovýho člověka. Přece jenom ty musí být takový znešení, tyjo. A moudří. Nebyl moc znešenej, tomu věř. Bez a pomalej. Bez pokyb jste šli zabít nějakou další rasu. No, byli to tví bratři, temní elfové. To je no ale takového člověka, to by bylo něco, kdyby ho nikdy potkal. To bych vůbec nevěděl, co mám dělat. No, utíkat. No, já bych mu řekl... To mi jde dobře. Já bych bojoval bych. Bojoval bych do posledních svých sil. No, ale skočím před tebe a začnu plácat mečema od sebe. Ding, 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 ding. Ale s tebou ne, snapre. Ty vole. Snapre má pravdu, měli bychom se vydat za těma borcama, jestli nepotřebou pomoct. Když scházíte dolů, postupně k přístavu, všímáte si dvou mužů, který ding, ding. Na jedné straně u jedné lodi nakládají na obou zásoby. A na té druhé taky. A před tou jednou stojí muž v modrém hábitu s papyrusem v ruce a volá po těch muších. Ano, tyhle ty bedny mi naložte, potřebujeme víc těle těch sudů s naloženými sledi. Potřebujeme tyhle ty kuše, kdyby na nás přišly nesvůry, co ještě tady máme. A víte, jak prostě rozkazuje těm mužům a muži jakoby postupně berou jednotlivý bedny, na kterých je třeba nakreslený jako X, nebo třeba A, nebo třeba D, jo, a berou je postupně nahoru. To bude asi kapitán, co? Půjdem za ním. Kapitán lodě. To je zajímavé. Kapitáne, všimli jsme si, že tady mluvíte o monstrech a my si jenom tady chceme dělat, tak co kdybyste přijal naši skupinu vám pomoct na vaší výpravě na moře. Kapitán? Co? A vidíte se, jak se vás otočí? Otočí se na vás černovlasej mladík, který mu může být tak 25 let maximálně. Takový mladík, jo? Já nejsem kapitán, já jsem muž, který si zaplatil výpravu s touhletou lodí, tady s panem, s kapitánem Albertem, jehož je to veslice. Já jsem zaplatil veškerý výdaje na tuto cestu. Potřebujeme hledat. Proč vám to vlastně říkám? Vy vůbec nepatříte k té posádce, proč vám to říkám, proboha? Co chcete? No to nevadí, ale pokračujte. To zní jako zajímavý příběh. Jo, nás to zajímá. A určitě bychom vám aj chtěli pomoct. No, moc si vás prohlídne, nejdřív se koukne na Ervila. Pak na Kalimua, pak na Goduna a potom na Snepra. Na něj jako zůstane jako koukat chvíli. Kážu na něj. Kolik bys... Chtěli byste na výpravu? Výpravu! Jo, výpravy.
to jsou strašně zábavné věci, tyjo. Zabíjení monster, zachraň vahádní pan. No i když to, k tomu jsem se bohužel zatím ještě nedostal, ale to nevadí. Třeba to přijde. Samozřejmě, pany, všechno bude. Nemusíte se bát. Pokud přijde, potřeboval bych pár tak silných lidí, který by se nebáli trochu... trošku na ochranu téhleté lodi, víte, piráti a sirény a kraby. Já. Kraby? Jak kraby můžou uškodit lodi? No víte, to co tady prodávají ty velkící kraby, tak to jsou většinou děti, které jsou tak do měsíce. Když kraby jsou delší, jsou starší jak jeden rok, tak mají metr krát metr možná někdy, no. Oni rostou do docela obřích rozměrů. Tyjo, tak takhle velký krab jsem ještě neviděl. Jestli chceš, tak ho vidíš. Ale musíme jít na tu výpravu. No teď já jsem říkal, já jsem určitě pro. Tak. Já mám rád dobrodružství. Vidíte, jak prostě si sundá svůj vak a vytáhne z toho pytel. Takový pytlík. Nač napis vychovaný a hodí ho po tobě, Godune. Tady máte 100 goldů, to je pro začátek. Můžete to vzít nebo nechat. Děkuju. Teď pokud chcete. Chci se potom pomalu natahovat. Děkuji k tomu Godun mu dá 50 goldů. No, tak cokoliv mu... Jo, dobře, sorry. Areville. A? Jde ty taky? Já určitě, ale opravdu... Tak tady máš 25 goldů a Snapper, dej 25 goldů tady Kalimulovi. Chytím těch 25 goldů a hodím ti je zpátky. Nedělám to pro peníze. Chci jenom, aby byli všichni bezpečí. O, super, tak já rád pomůžu lidem, ale potřebuju nějaký... Nějak chci ho seživit. Já se své penízky nechám, ale nerozdělím se. Podívej, že si je nechce dát. Kalimule. Neser domču. Ding ding. Až jestli tu domča není, tak by ti něco řekl, ty vole, prostě úplně. No, by tě přetáhl palicí, vole, už. Dominiku? Já se k tomu nebudu vyjadřovat, tady ti ptáci. Já jsem říkal mému nadřízenému, že bychom je měli v té době vyvraždit. Ale kdybychom to udělali s těma 20 lety, tak by tady nic takého nevzniklo. No taky by tady nic nezůstalo s takovouhle. Ten muž... Tahnu oba dva meče a dám mu je ke krku. Použiju intimidation a řeknu mu... Tvoj. Radši to dej pryč, tepre. O to fo, počkej. To fo. Na hráče intimidation úplně nefunguje, ne? Já bych tohoto neroloval. Já si myslím, že by se nebal. Musíš ho sejmout prostě hlasem prostě, musíš mu říct Dominiku. Šupka, to... prostě! Ve jménu mého císaře a Sigmara ti říkám, dej ty meče ode z mýho krku pryč, nebo zažiješ můj hněv. Vraždit. Ty vole. Já si dám úplně ruce jakože to, si tak jako sepru k sobě a koukám se jako na to úplně se zaujetím. Pánové, jestli nechcete, aby tamhle po vás skočila hlídka, asi tak během 5 vteřin a ukazuje na 5 mužů, který stojí jakoby u schodů, který jdou jakoby nahoru zase zpátky do města, tak asi toho nechte. Jo? Jeden z vás bude mrtvý a jednoho z vás hodí do vězení. Jinak... Nevůli. Ukážu na něj a vyvraždit. Ach jo. To je zase banda idiotů a vidíte, jak prostě řve, prostě tohleto řve a jde do té lodi prostě totálně. No. Myslíte, že tam jsme ještě zvaný? Já nevím. To chceš myslet s těma penězma? Já třeba chci jít strašně to dobrodružství. No já jsem ho nenaštval a jdu za ním na tu lodi. Já taky ne, tak taky jdu. Já se chvíli tak jako rozlížím, jestli prostě tam mám nechat ty meče nebo jít za ostatníma. Zase tak jako pomalu začnu panikařit a nakonec rychle za to se beče a začnu za nima utíkat prostě. Přijímáš si jak hromada mužů, který nakládají tak bedny na tu loď, prostě na tebe kouká úplně jako s vytřeštěnýma očima, to se sakra děje prostě. No Kalimu je se svojí hulkou pomalu za něma.
Jinak, já jsem Vecián, tohle to je teda kapitán, vidíte takovýho zarostlýho s bílým plnovou, jsem plešatý pán. Tohle to je pan Albert. A tohle je jeho loď, modrá siréna, která nás snad dopluje tam, kam chceme. Ty, vádu, pravý tady. Kapitán! No, moc rád vás poznávám. Já jsem Kodun. Mladíku. Dobrý den. Já nejsem mladík, já už jsem dospělej. Až budeš mít bílej plnovous, tak nebudeš mladík. No, to bude možná pár staletí ještě trvat. Vedle toho teda slyšíš, fakt, teď jsem si toho vypnul, do prdele. Tohle tam slyšíš, jo? No, neslyším. A teď jenom říká, tak pojďte za mnou, já vám to vysvětlím, Arevile, pojďte. Jo, já pomáhám Kodu. Pojďte za mnou, a on řekne, jdete dovnitř. Chodíte do kajuty, prostě ti co jdete, a on se s tou baví teda dál. Takže, vy jste se rozhodli, nejste trochu malej na tuhletu výpravu, na cestování na moři? Já nevím, já už vyšší nebudu. No právě, byste mohl snadno přepadnout přes palubu a spadnout. Nebylo by to spíš větší problém, kdybych byl někdo nějaký ještě větší? Přece jenom, když tady máte všude to zábradlí a já to jen tak nepřelezu. No, to zábradlí je tady úplně k ničemu. No to nevadí, ale já dokážu pevně stát na zemi. Doufám, že i na vodě. Oh. Byste si balancovat na tom zábradlí. Jo, teď to ještě je sranda. Ale počkejte, až plujeme na moře do otevřených, to bude teprve peklo. To se radši připojí... Otevřené moře, to zní hezky. To se radši připojí... Na co si mám připravit? Na všechno. Overdel. Na všechno, co jenom vaše mysl vymyslí. A víte, jak odchází nahoru prostě ke kormidlu. 72 panen. Přesně, ty bude, to tam bude. A mezi tím vevnitř, co oni tady, oni dva byli venku, tak vy dva vevnitř. Jinak, tak. My plujeme sem a vidíte, jak vytáhne mapu, kde je Talís je, ale než to, co kterou jsem vám ukazoval já, tak je prodloužená o úsek moře, který předtím jste jako neviděli v hlavní kampani. Teda vlastně vy nevíte vůbec jako to, ale jako chci, abyste si to představili, jo, tu mapu, jako tenkrát jsem vám ukazoval a že to je prodloužený. A vidíte, že tam nic není, jo, a on vám očekává. My, kamže to půjdem? Ty tam nejseš ještě, ty drž hubu, jsi venku, bavíš se s kapitánem, ty drž hubu, ty se mluvíš. Počkej, a kdo je teda kde? Já jsem s tím ztratil trošku. No, ty jsi vevnitř s tím týpkem a Kalimul je taky vevnitř. No počkej, ty vedu. Jako, tu mapu si Godun vyšel určitě za kapitánem. Víš za kapitánem, klidně nahoru. Ale teďko děláme tohle. A on vezme nůž a zabodne ho sem, prostě úplně na nějaký random místo prostě v té vodě a řekne, semplujem. Podle mých výpočtů a co jsem viděl ve vizi, by tady měl být ostrov. Ve vizi, plujeme podle člověka, který má vize, no to je... To bys na něho počítal podstaňovat. Já jsem od mekérských mágů. Já jsem vystudovaný mák, já moc dobře vím, jak formulovat vize, aby mi řekli, kam mám plout. Problém je, že a ukáže různě, jako vidíte, jak krouží prostě prstem prostě po té mapě, že je to jak minový pole. Pokud my prostě vplujeme na špatné místo, tak můžeme očekávat... Sorry, ten voice crack. Promiň. Tak nás to stáhne dolů. Zabije nás to všechny. Ale pokud se dostaneme za tenhle ten úsek, tak by se měli být podle mě v relativním bezpečí, co mě uvěřil pan Albert. Jinak já jsem Pecián. Jsi mi těší. Peciáne. Dávám tedy na tebe. Doufám, že se nemýlíš. Já se nemýlím. Víš, v sásce je hodně životu.
Takže doufám, že se nemýlíš. Na Sigmar nás povede k vítězství. Ale tvůj Sigmar dávno už není. Tak jo. Vrátí se. On se vrátí. Jo. Říkej, Domčo, promiň. On se vrátí, Hervine. Vždycky se vrátí. A až se vrátí, všichni nepřátelé lidstva Impéria padnou. To si pamatuj. A až se vrátí. Proč mi to připomíná jednu postavu? Z čeho? Strašně. Mi to strašně připomíná o Figvine. Inside jokes. No, až se vrátí, tak zase odejde. Tak jako to udělal doposud. Tak jo. Jinak běžte se ubytovat dolů, máte tam houpací sítě. Kdo si zabere, tak je jeho. Nemáte Gordon nějaké... ještě kecá kapitána a pravděpodobně ho hodně sere. Jo, nebo já se tomu vrátím ještě, neboj. Ne, to klidně můžeš přeskočit. Dobře, to přeskočím. Pro tvojí bezpečnost. Jinak... Okay. Já se slyšíte křik. Křik, tyjo. Ok, Vecián vyběhne nahoru prostě z těch dveří, prostě jako by se pokoumul, co kdo řve. Co? Já nevím, proč řveš. Já neřvu. Ne, vole, proč? To je, co se nebude zlotý MM. Ne, jako ty se začal zvát, že jo? To jsou ty? To jsou ty... meluzíny do píče, jak se jmenujou ty píče na moři? Sirény. Sirény. Nejsme ještě v přístavu? No nic, vyplujeme pro boha, ne? No, tak... Jo, počkat, my jsme ještě neplujeme. Je, no, ne, to tak už pomalu, nebudou už, sirény. Už se jako doleželi, už se vidíte, jako, že se chystá fakt, jako, že už se pomalu zvedá kotva a odstrkuje se od břehu a odpádlovává se směrem do oceánu. Čím jakoby díl plujete, tak tím vy cítíte, že se zvedá pomalu vítr a jasná obloha se pomalu mění v zataženou šedou oblohu. A jenom starý kapitán jenom říká za kormidlem, už to začíná. A plujete prostě. Co pak začíná, pane kapitáne? Začíná co? No, to mě nějaký zajímá. Už jste někdy byli v pekle. Jo, a mnohokrát. Ještě ne? Tak tohle je peklo. Vypadá to. Jo, tak to bude pojď, Joši. Držte se u mě. Připravte se na cokoliv. Pokud chcete, tak to můžete jít prospat. Aha, já myslel, že jdeme bojovat. No, a kolem bude... S čím, ty vole? S bouřkou? Tak jo, ty vole, běžte bojovat. Počkej, máme tý mága, kurně, potřebuješ... Kalimu je to, půjde do kajuty po poklidu má úplně v piči a jde si lehnout. Kamo, bouřce. Já nejdu jo, spát. Prostě, ta opravdu se dá... Revile, kam jdem? Nevím, ale vůbec se mi to nelíbí. Vlny boj plácají prostě loď za boku. Fakt se to jako kymácí ta loď. Ale jako nevypadá to, že by to nezvládal. Gorone, nechoď k tomu kraji, spadneš a chcípneš. Nejsem blbej, já bych tam nešel. Vypadá to, ale že tě to docela zajímá. Zajímá. Ale bojím se. To je dobře. Tak. Jako, ale ne, furt jako nerad bych se viděl, že tam pro tebe musím skákat ještě. Furt to není tak jako, aby ta loď byla fakt jako nezvládatelná. Takže by to ještě mělo být furt v pohodě. Fakt jenom jako dobrá vítr a ty vlny fakt jako jenom kymácejí tu lodí, ale nějak jako ještě tak silně prostě, ještě jako se to dá. Všichni koukají, jak Godun s Arevilem prostě panikařejí ohledně zapradlí. V tým mírně rozbouřený vodě. Zatímco ti drsný moře plavci, ty vole, s tetováním, ty vole, a všichni tak jako čumějí na něj, přitom to stahují ty plakty, ty vole, aby to prostě vlastně nesundalo. A mezi tím slyšíš, Gorune, nesmím, nechci tě ztratit, nedělej to. Neskákej. Chci dokoukat přes zábradlí do vody. Snepre, tak seš blbej. My tady všichni cípneme. Slyšíte, kapitán říká, najíždíme na vír! A vidíte tak úplně... Vír?
uvidíte, jak prostě loď úplně udělá takových 360 stupňů, ne? Prostě takhle udělá takový okruh prostě. A z toho vypluje prostě, prostě, ale je to jako úplně prostě vidíte, jak se úplně to naklání a pak to je jako že úplně já se chytnu toho stožáru, jak je veprostřed lodě vždycky a podržím se. To bylo skvělý, pane kapitáne, ještě jednou! Já obejmu Arevila objímajícího veslou. Vidíte, jak přijde nějaký... Cením si tvoje obětí. Jemně tě budu hladit po hlavě, prostě. Vidíte, jak přijde nějakých děde si, těch asi mořeplavců, že jo, z těch členů posádky a říká, mohli byste odejít, musíme uvázat tu plachtu tady u tohohletoho stožáru. Se jenom postavím, ale jistě. Tak to tam vlastně udělá. A v krášně se pryč někam dokážu. Já myslím si, že v kautě asi bude bezpečnějíc. Jo, jako můžeš tam jít, že jo, jako pořád, jakoby, už se pomalu stmívá, už jako fakt zapadá jako slunce. A už v tom šeru už fakt ta tma je dost silná. No nic, budu se držet požáru nebo postele. Já jdu do kajuty. Tak jdeš do kajuty. Pane kapitáne! Ano? Jak dlouho ještě pojedem? Jak to mám vědět? Naviguje nás chlap, který říká, že někde uprostřed moře je ostrov. Co? To mi nikdo neřekl. Ale nevadí. Tak... To jsem moc... To mi je líto, že jsem ti přiřekom přidal starosti. To je v pohodě, to patří k dobrodružství. Přesně, tak se mi to líbí. A vedoucí tam ty kdo zastupne ke kapitánovi, tam se opřil to zábradlí a kouká se úplně na tu bouřku, no. A jde tam. A co dělá náš subsnapper? Kouká se s Gonunem nadšeně. Vidíte, že se vítr opravdu silně zvedá. A začíná pršet. Nejdřív po lehka. A kapitán říká, a je to tady. Jste tak fakt jako hluboko v moři a nevidíte ani jako vůbec nic. Už nevidíte jako ani ten začátek, kde bylo ještě jasno. A fakt jako vidíte blesky, jak už se prohánějí po obloze. Je, blesky, nepraští to do lodi! Ne, neboj se. Mířejk. K pobřeží určitě. Vyběhnu ven. Už po nás střílej! Vidíte, oh! Že se vítr opravdu zvedá prostě a teď už to opravdu, v porovnání před tím, jak se to taky má celou tu lodí, tak on to fakt úplně hází s tou lodí ze strany na stranu. Ale má fakt kapitán, je vidět, že má opravdu hromadu let za tím kormidlem, že to fakt jako vybalancovává tak, aby se ta loď nepřevrátila. Kalimule, běž jenom takovýmhle tom přehozu, si vypadnul ze sítě houpací. Si úplně na podlahu. Sakra, co se děje? Kalimule si vezme opasek, lehne si znovu a připásá se jak ty fajde postavy. Vidíš, jak prostě úplně tě to prostě úplně protáčí prostě ta síť, tyjo, že zacíš, jako že bys byl obalený jak párek prostě, ty vole, v tom prostě. No, tak ale moje... Krásně v těstíčku. No, to mi připomíná mé mladé léto. Aha, ty se půjdu podívat nahoru, co se děje. A jde pomalu. Ještě tam není. Dej mi prosím tě strength check, jestli se z toho nějak dostaneš, ty vole, z té sítě, ty vole, jak to teď... Ježiš, já chci, ať se uškrtí, já chci, ať se na tom uškrtí. To je debil. Jenom strenček? Jo, hoď mi strenček, prosím tě. OK, tak je to 17. Jo, OK, úplně jste jako roztrhnul z tu část, aby se z toho dostal, ale vypadl si z té houpací sítě. Mezitím vidíte, jak prostě už jako to vypadá, hází to ze strany na stranu. Některý muži se držej provazu a vidíte, jak jeden provaz, který odtrhnul se od plachty, tak ten muž, který ho držel, tak ho to prostě úplně vystřelil, úplně prostě vyletí úplně někam do hajzlu, prostě do vody. Ta plácá se tam prostě ten provaz a kapitán říká, ne, musíme to chytit, pokud se ta plachta napne, tak je s touhletou
S tímhle korábem konec! Počkej, vidím to. Jo, vy to vidíte to. Jak jsem venku. Jo, vy jak jste venku. Jak Godune, snepre, opovažte se na to šáhnout. A rozběhnu se proti tomu provazu a chytím ho sám. Okay, Já se rozeběhnu a hodím lano tomu týpkovi, co spadnul. Nevidíš ho, on je úplně někde v píči, on je úplně někde v prdeli, vůbec nevidíš, kde by mohl být. Díky tomu, že je hrozný rambajs, díky té bouřce, tak ani neslyšíš, kde by mohl být. Fakt jako, s ním je amen, s tím chlapem. A jak přiběhneš se k tomu provazu, tak mi dej sleight of hand, jestli ho chytíš. Ne, Pepu, ne! Pepa vletěl! Je to 14. 14. Povede se ti toho chytit jednou rukou a úplně vidíš, jak hned jakmile trošku zavlaje vítr do týpa, takže to úplně vyškubne a posuneš se úplně o 3 metry dopředu, ale jako ještě to držíš, jako není to jako když se ten provaz přetrhl prostě, že to nějak prostě držíš v rukou. Nebojte, mám to, já to zvládnu. Kalimule, podám Arevilovi provaz a ukážu mu, aby to prostě uvázal, prostě ukážu mu prostě nějak. Okay, rukama prostě, aby to svázal a ukážu mu někam jinam, aby to někam převázal. Mezitím, Kalimule, ty vycházíš ven, vidíš, jakmile vyjdeš ven, vidíš, jak prostě vlny úplně otřásají, hrozně prší na palubu, strašný liják a blesky se honí po obloze. Kapitán prostě celý promočený, prostě se snaží navigovat to. Veciál nikde není vidět, nikde tam není vidět prostě vůbec. Tak co, kapitán, jak to jde? Vůbec je nevnímá, no. Vůbec je neslyší, kámo, v tenhle ten moment fakt jako neslyší tě, absolutně vůbec. Tak, Kalimule, kapitán, Godun se tam držíš. Jak se může to zabrat vedle něj? Vy to teda uvazujete ten provaz, jo? K tomu zpátky. Jo. Já musím, nepomůžu. Okej, dej mi... to asi nevím. Dej mi Slay of Hands, výhodou mu dej. Mi dej, prosím tě. Upřímně, já bych celkem použil Survival. Nebo víš co? Víš co, spíš mi dej Strength. A potom, jestli to succeedneš, tak mi dej survival, jestli to prostě tu stáhneš, tuhletu. Že to je fakt jako silnej ten vítr. Ale, jako by jsme dva, takže jako on to drží, že jo, takže bych to mohl prostě jenom převázat. Jo, a on je to tak, že musíš to jakoby dát to k tomu blíž prostě, abys to uvázal, prostě jako fakt to je... Tak hodíš strength check, já když tak hodím potom ten survival. Okej. Tak jo, tak já házím teda strength, jo? Mhm. Tak. 7. 7. Vůbec, snaží se to prostě stáhnout trošku. A vůbec si to prostě, ty to pořád stahuje. Dál a dál ti to pomalu gustavuje. Fakt jako cítíš, jak je tam mokrá ta paluba, tak ti prostě ujíždějí tvoje kožený boty, ti prostě sjíždějí prostě po té palubě. Godun to vidí a přicupně tak jim mohla pomoct. Okay, tak... Já to zvládnu, Godune, vypadni. Ne, ty spadneš jako Pepa, nech mi ti pomoct. Ok, hoď mi strength check teďkon s výhodou, jestli ti pomáhá teďkon znova. Je jako druhý pokus. No, první je 21, tak to je dobrý. Jo. A 11, takže 21. Ok, když to stáhneš prostě, tak to tam uvážeš tu loď. Uvážeš ten to lano kolem toho, kde se to má prostě uvazovat, že jo. Jenom. Vezmeš to lano a tu loď tak dobře uvážeš, že se ti zastaví. Vidíte, jak kapitán ukazuje prostě palec nahoru, ale jakmile dá ten tu ruku dolů, tak mu to prostě úplně strhne to kormidlo zase úplně na druhou stranu, takže to musí zase chytit a vracet to prostě nazpátek. Takže vás to úplně hodí totálně úplně na to zábradlí prostě a málem vypadnete, ale je to jako ještě furt jako bezpečný docela. Že ještě jenom, se vám... Ty běžím ke kapitánovi! Začnu mávat na kapitána. Musíme se vrátit za Pepou! Nesmíme ho tam nechat! S tím je už amen! Není! Mezi tím vidíte, jak prostě fakt jiný pro vás, taky už se pro malinku prostě jako oddělává z druhé strany a vypadá to, že praskne totálně. A jsou u toho dva muži, kteří se to fakt jako snaží udržet u sebe a daří se jim to zatím. Ale ta opravdu, ta je bouřka stále sílí a sílí. Opravdu to Jestli má, spadne to... Jirka a Pavel, jde to na vaši hlavu! Kalimu je se dívá na lidi, co tam drží o ten provaz a jde pomalu k ním a ptá se jich, jestli chcou pomoct.
Ty vidíš, jak ty tým chlapy úplně zoufalí, prostě se to snaží udržet u sebe. A tam nějaký týpek prostě jako se tam úplně kymácí ta loď. Nechcete pomoct, pánové? Oni jako jako vůbec jako nevědět, že si prostě na něj kouká a nevěnují ti pozornost, prostě to prostě drží, drží prostě. Prostě sakra, jestli chceš něco dělat, tak to chytni, ne? Tak Kalimue se na ně podívá a chytá to. Chytáš. Ne, ej, chytím za nohu. Co to je? Víš, jak prostě úplně se prostě odklepává tou nohou prostě úplně od tebe, jako. Uražený ho pustím. Ty vole, ještě jednou, se tak ze mě chovej a přehodím tě přes tu palobu sám a nepomůže ti ta bouře. Bože. Slyšíte, jak prostě vyběhne nějaký muž ze zdola a říká: máme díru! Máme díru! Pojďte pomoct, rychle vyndávat vodu! To každej, to každej. A víte, jak ne, další? Vodu ne, kde jsou kýble? Kde jsou kýble? Já běžím, aniž bych věděl, jo, já běžím hnedka do toho podpalubí a... Gudun taky. Já držím pro vás. Dá se použít nějak shape water na takovouhle hustou vodu. To... Že bych zastavil její tok jakoby v té džouře, do té lodi. Takže ty chceš zastavit oceán. Ne, jenom tu vodu, která jakoby... Takže jakmile vteče do té lodě, tak je to kámo rybník prostě, chápe, musíš prostě myslet, ty vole. Já nevím, to ne, kámo, teď je to oceán, něco, ty nemůžu to třeba zamrznout? Ty mu to můžeš zamrznout? No, teoreticky jo. Teoreticky může. Jako, já chci zamrznout jen to místo na té lodi, jako, že jo, aby ho neudělal. To nevím, jak, počkej. No jestli máš nějaký dobrý kouzlo a... Jestli mám mrazící spell, tak to můžu aspoň zkusit. No. Asi nemáš, jo? Já mám shape water a to má přesně jednu možnost, že you freeze the water provided that there are no creatures in it. The water unfreezes in one hour. Že jakoby proto okay, za hodinu okay, rozmrzne. Okay. Tak to můžeš, to ti dovoluju. Tak jo, tak začínám prostě úplně vykástím tam úplně ty vole, ten led, opět to tam držím. A vidíš i když to, vím, že to není potřeba koncentrace, tak i tak se na to koukám, kdyby náhodou něco chtělo rupnout. Jo jo, je to prostě, víš, jak to tam prostě vráží a slyšíte prostě ze zhora. Další lano! Pojďte! A vidíte prostě jako, že když už vyběhnete nahoru, tak si všimnete, že tam žádnej prostě už jako ten hlavní stožár prostě není. Jo, ten prostě už někam zmizel. Totálně. Jaký lano? Tamhle to! U druhého stožáru, toho menšího, jakoby, který se teďko jakoby oddělal. Víte, že prostě... To je v pohodě! Když plachta vlaje, tak nemá výkon! Ty vole. Ale vidíte to úplně... hodí to zase na stranu. A všichni, co tady jste teďko jakoby nahoře, tak mi hoďte prosím vás strength check, jestli se udržíte prostě na to, na tý lodě. Už je to fakt jako hrozně silný. Jako vás to hodí na to zábradlí, ale jako fakt jako abyste se, ale fakt se jako musíte udržet, aby vás to jako třeba ta voda, která prostě tam lije, abyste se jakoby nemohli upadnout. Aha. Předpokládám, že se v tom podpalubí a vyhazují tu vodu. Jo, já jsem říkal, ty co jsou nahoře. S Gordonem. Já tam furt držím ten led, takže. 4. Papa. Ty vole. Vidíš prostě, jakmile ti to hodí při další prostě další, tak vidíš prostě, jak úplně padáš na druhou stranu, praštíš se zádama prostě vo plot a spadneš do vody. Prostě úplně seš mimo. Seš out prostě. Nejseš mrtvej, ale seš prostě v bezvědomí teďko, jo. V té vodě. Jo. V tom moři. Jo. A nejseš mrtvej. Ne. Zatím. Ok, nechám to na nich. Během toho, co prostě to, se to děje, tak prostě vidíte, slyšíte prostě řev prostě některých lidí, kteří prostě vypadávají z té lodi. Ne, Kalimule! Tohle nezvěděl. Kalimule spadnu! Počkej, vy to vidíte, jako, vy nevíte, no, jako, kdo přečí, že jo, když tam nejste nahoře. Počkej, a nebyl Godun ještě nahoře?
Ne, ne, já jsem byl dole, ale když vynášíš vodu, tak víš, tak vyháš a vynášíš. Jo, jasně, no ty to nemůžeš, no jasně. Godun mluvil tak moc s těma lidma, že je pozná prostě už jenom podle křiku. Ano, ale to je pravděpodobný, Godun je taková postava, takže to je pravděpodobný. Krom toho ty se fakt jmenuješ Proud Food. Jo. Bože. Hrdá nožka. Nemáš na svůj proud food, jako hrdý jídlo. Je kurva, já tam mám dvě místo, to ty vole. Doufám, že to je i v kampani. Hrdé jídlo. No, vidíte škoda. Prostě, během toho prostě, tak tohle to všeho, tak prostě pak už to jako, a další prostě, z druhé strany vidíte prostě, že se udělala další díra prostě na, to, na té lodi. A vlastně tam prostě vtýká. Prknou hřebíky! Jako, i když si to zapojil. Zaledoval, tak pořád ta tam pořád zůstává, jako nevyhazujete to, nevyhazovali jste to tak rychle a no vlastně nikdo z vás tu vodu jako moc nevylejval a fakt to tam jako co se vylilo, tak hned to tam prostě přijde, fakt ta loď se potápí jako hrozně moc. Godun vyběhne po lůbu a křičí, kapitáne, kapitáne, díra, co máme dělat? Čira! Když vyběhneš nahoru, je tam další otřes, hoď mi strength check. Hleď, tak tady to je dobrý, 15. 15, jako hodí ti to prostě na to, ale aby před tím dalším ohozením se tam prostě udržíš na to, aby ti to neschodilo. Kapitán říká... Kapitáne! Vylejvejte tu vodu, zadělejte ty díry! My se snažíme, ale je tam moc děr, moc vody! Dělejte, co můžete. Buď to zvládnete, nebo jsme všichni mrtví. Tak jo! Co říkal kapitán? Že to je v pohodě, máme jenom vylívat vodu a zavírat díry. Během toho, ale co budu se snažit. Nahoře, tak se tam objevila další díra, vlastně prostě o něčeho toho další díra se udělala v té vodě. Do prdele. Můžu udělat další shape of water. Jo, můžeš. Zase úplně nahoře to tam úplně vykástí tam úplně nejrychleji, jak to vidím, že to tam letí. Zatím, pokud jste jakoby přímo v té vodě, pokud byste stáli přímo v té vodě, tak Tomáš, Honzo, Godune, to máš prostě k hlavě, prostě už k bradě. A vy ostatní to máte tak půlce těla. Ty, já už tady plavu, já už tady nemůžu být. V tom případě já to umím k bradě asi taky, protože já jsem menší než normální lidi. Jo, tak jako třeba nikdo z vás nestojí, že jo, třeba někdo je na schodech nebo tak, že jo, tak jsem jako... Moři, že? Já běhám a vlivám vodu. Godun stojí na schodech a jenom vždycky veme kýbl a vlije vodu. Ok, prostě přitom jak úplně vidíte, že fakt se udělala další díra prostě, a další prostě, fakt to tam zní, že už fakt, vy už se pomalu topíte prostě, ti co stojíte prostě v té vodě. Musíte jako fakt jako odejít z toho místa. Gurun se kouká, je teď nějaký prchno, potřebujeme nějaký raft. Peklo. Některé ty díry už nejsou ani vidět, nevidíte, jestli se už se třeba dělají nějaký další, prostě už je to fakt jako hrozný. Hrozně moc. No nevadí! Grun vyběhne nahoru a kouká se, jestli tam jsou nějaký loďky, malinkatý, víš co, máš ty záchranný. Jo, vyjdeš nahoru, hoď mi strength check, jestli tě to nevyhodí. Poběžím za Godunem. Kurva! Hoď mi strength check. 7! 7, jakmile ti to hodí z jedné strany, vidíš prostě a zase prostě tě to úplně přehodí. Do té vody prostě úplně totálně mimo. Ne! Já mám 8. 8. To samý prostě, ale tebe to hodí na druhou stranu prostě. Počkej, vyběhnu nahoru, podívám se, kde jsou mý přátelé. Nevidíš tam nikoho? Kde jsou kurva všichni? Jenom kapitán. Hoď mi strength check. Kapitáne, kde jsou? Všichni přepadávají přes palubu, chytni se něco, hoď mi strength check. Jsi v piči. 15, jako chytneš se, fakt jo. Pro vás, co budem dělat? A vidíš prostě, jak už... Fakt ta loď se úplně naklání, že ze zadu prostě dopředu, prostě už je to fakt jako úplně šikmo nahoru, takhle. Ta loď právě si vidí, tím špičákem prostě k nebi spíš už než dopředu. A fakt se to pomalu potápí, hromada lidí prostě ve vodě, vidíš nějaký lidi, kteří jsou třeba mrtví, ale jenom jakože v záběhu prostě toho, že se jejich tělo odleskne od blesku třeba, který je prostě se proježené.
Některý lidi nevidíš. Já běžím k té přídí lodi, jak se jako zvedá prostě, a jestli vidím někoho, kdo potřebuje pomoct, tak tomu určitě pomáhám. Jo, běžíš tam. A během toho prostě jak tak přijde obrovská vlna a převrátí tu loď prostě totálně. Všichni jste prostě ve vodě, všichni jste prostě úplně... A tady se jdu vychcat, hned jsem tady. A tady končí celý příběh, děkuji, že jste hráli můj one shot. Takže jste se utopili. Je to tak trochu vaše chyba, David neměl tolik trash talkovat na začátku. Doufám, že jste se to učili, já ne, jděte do píči, nesnáším vás na schle. Jenom teďka, vyplavě pět těl, z toho dvě jsou mrtvá. Snepr a Kalimul to nepřežili. A zbytek umřel potom. A Gordon má roztrhlé hrdlo, takže nemůže mluvit. Gordonovi se nějakým způsobem ulomila dolní čelist. Gordona uštknul had a Revil sice ví, jak to vyléčit, ale Gordon to není schopný říct. Takže pomalinku kouká, jak umírá. Umírá a doufá, že někdo porozumí jeho slovům. Protihec. Mezitím Arevil se nedokázal smířit se ztrátou všech přátel, proto spáchal se ve vraždu. Ty vole. Jenom, nechoďte k tomu kraji! Ta bouřka, vole, trošku to jenom houpe s lodí. Nechoďte k tomu kraji, kurva! Okay. Potom to loď se pomalu převrací. Ruky krajů. Nejasný. A jet in my head out. Skoro se nám tu loď povedařilo zachránit. Ale něco mi říká, že asi Dips nechtěl, aby byla zachráněna. Tak. Tak. OK. Dobrý den. Dobrý den. Ještě musíme počkat na ostatní. Všichni jsou tady. Všichni. To jediný, ty jsi odešel, my jsme tady. Pouze na tebe. My jsme napětý z bouřky. Fakt jo, ty vole, co se může stát? my už jsme si tady takovej závěr udělali, jestli ti to nevadí. Jaký závěr jsi si udělal, jo? Že jsme dostali hodně peněz. Ano. Hrozně. A jak jsem říkal, těch 72 panů. Vlastně nikdo z vás si nic nepamatuje. Ani jedna koruna nechtěla. Ano. Byly to rasistky. Kalimue, otevíráš oči prostě. Cítíš slunce prostě prostě v tvých očích. A prostě něco hrozně škrábavýho. Když se probudíš, tak všimneš si, že jsi na písčité pláži, že máš celou tvář prostě od písku rozedřenou. Odřený prostě nohy, všechno. Ale žiješ prostě. Když se rozhodně... Ne, nemusíš. Jsou fakt jenom takový lehký zranění, prostě tohleto, nemusíš. OK. Stoupnu si, otřepu se a rozvinu se kolem sebe, co vidím? Kolem sebe vidíš asi tak 12 prostě těl. Kusy lodě, rozsekaný, krabice prostě, které měly v sobě jídlo, zbraně a tak. Hromada věcí je prostě zničených na cimprcam. Použiju investigation a kouknu se po těch telech, jestli poznám nějaké povědomé. Můžu? Jo, jakoby tomu můžeš, protože většina z nich je dost lehce poznatelná. Jo, vidíš tam prostě jednoho Kenku a jak tam leží. Dobře. Vidíš tam prostě Halflinga a i Arevila tam prostě vidíš. I Veciana, kapitána a i některý jiný muži. Může z toho. To je náhoda. Tak nejdřív zkusím zařvat, probuďte se a... Probuďte se, vy bando,
a půjdu k tomu prvnímu, kde je u mě a zkusím se ho probudit. První tělo je nějaký random muž a když s ním ho, když ho probudíš, tak můžeš zkusit všechno, ale neprobouzí se, nedýchá, je mrtvej. Tak jdu k dalšímu. Další je Godun. Godun je stále. Zatřeseš s ním a jemu se, a on na tebe úplně... Ještě 5 minut, mami. To jde v pohodě, jdu dalšímu. Další je Vecián, když s ním zatřeseš, tak na to je vyplivne prostě mořskou vodu, prostě úplně strašně moc. No tak se otřu, poplátám po jeho hlavě a jdu dalšímu. Fuj. Další je mrtvej muž. Tak asi 3 mrtvý muži v řadě, potom je tam ten kapitán. Kopnu do kapitána. Jakmile ho kopneš, tak prostě uvidíš, jak prostě z něj, jak se prostě trošku natočí a vidíš pod ním, že ten písek má barvu prostě krve. No tak tedy, tak je mrtvej, jdu dalšímu. Další je snapper. Snapper je živej, jdu dál. A Arevil je tam ještě. Kopnu do Arevila. Cítíš, jak tě kopnul prostě do tebe. Pomalu se probouzíš. Prostě z toho prostě z komatu. Všichni, co se jako probouzíte, jste byli jako přidušený, fakt jako cítíte prostě, že máte ještě furt trošku v sobě tý slaný vody. Ale všichni... Můžu použít shape water, abych to dostal ze sebe. Můžu ze sebe udělat fontánu prostě. Můžu si zmrazit plíce. Vždycky jsem měl být rozstřikovač. Chceš dostat IK, ty vole, tak jako můžeš, že? Jako, ale já chci trošku poškádlit toho Kalimua a trošku ho postříkám tou vodu z mých plíc. Vidíš, jak prostě vytáhne ze sebe tu vodu prostě tíka úplně z hnusu a se tě pohodí ti to prostě po tvým plášti. Ne. Za svůj život jsem zažil horší věci, ale ty zmrde, ty tam to udělej. Pověz jsem za tvý elfí uši. Proboha. Kde to jsme? Okolo, kouknete se, vidíte palmy, opravdu různé džungly a kolem té džungle je sopka. Vidíte tu sopky, která se tyčí na tu džungli a všímáte si, že nad ní je vír. Jakoby ty mraky, které jste viděli doposud, Vovku, se rozplývají, které se rozplývají do toho nebe, vycházely z té sopky. Godun se tak probere, nějak se kouká, jako kde je úplně. Kde to jsem a vedle ní je ta mrtvola, že jo? Jo. Pepo, žiješ? Pepo, jenom oči, které koukají do nicoty. Prostě. Ne, Pepo zbyl. Je tam někde Pepo, ten chlap. Vidím toho Peciána někde? Jo, vidíš ho. Víš, že jste jako na té samé jakoby pláži, jako vidíte se. Kde je kapitán? Grun se kouká po kapitánu. Peciáne? Je to jsme tady na místě? Jo. Jsme na tom místě? Vidíš, kolik životů tady lidi položili? Ale nevidíš tu příležitost, jakou teď Pepa máme? Teď konečně získáme to, teda můžeme zachránit všechny lidi na moři. Potáhám toho týpka za rukáv. On se zakoukne. On tě odstrčí, víš co, a jde prostě dál, jde prostě směrem do té džungle. Jo, následuju. Kapitáne, vidíš, proberte ho, se! Když ho jako prostě odstrčí, vidíš prostě, jak krev prostě byla úplně pohlcuje ten písek prostě. Nebo ten písek pohlcuje tu krev. Kapitáne, ne! Jak se ti dostaneme? Loď je nikde, prostě nic není, jenom prostě zničený, prostě prkna, krabice, prostě. Jen mezi tím umí Kalimul, nikdo léčit! Kalimul, Vecianem už jsou v džungli. No mohl bych něco zkusit a přiběhnu k tomu kapitánu, protože jsem neviděl, že ještě žije? Ne, já jdu zkontrolovat, jestli vůbec žije. Okej, okay, dej mi medical check, nebo jak to je ten...
No, medicine asi. Medicine check mi dej, no. Si poznáš. Když rolneš vysoko, tak řekneš, jestli žiješ, zvedni ruku. Když rolneš nízko, tak tě to nenapadne. Sedm. Koukneš se na něj, šťouchneš do něj špičkou nohy do jeho obličeje a řekneš, jo, jako říká ti to, že je kaput prostě. Že prostě asi to nepřežil prostě. Kapitáne! Kdo se podívá, zkontrolujem puls. Ok, dej mi medicine. Ty taky? Jo. 9. Co neudělal předtím? Nic, jako nevíš, jestli nahmatáváš to správné místo, jo? Ale neslyšíš nic prostě. Godu ne, já myslím, že je po všem. Já taky přeložím prsty. Ale někam prostě třeba skoro až na hrudník prostě, očividně se mi se snažím, jenom dělám to samý co Gordon. Řekl bych, hoď mi medicineček, ale to je asi úplný hovno, ty vole. Ne. Vysloveně jenom dělám to samý co Gordon. No. Ale kdyby tam náhodou něco hodil. Ne, jenom vysloveně je, to by... Je mrtvý. Takový. I Pepa, i kapitán to nepřežili. Jak se dostanem? Dalších 20. Mezitím Vecián s Kalimuem. Vy dostáváš se prostě s Veciánem hluboko do té džungle, až se dostanete vlastně do... k té sopce. A co to tady vůbec má být? Nebo co jsi viděl v těch tvých vidinách, čaroději? No mělo tady být... Teda... Tady můžeme zabránit tomu, aby prostě ty mraky prostě, aby to ovlivňovaly tu vodu tak moc. A vidíš prostě, že tam je opravdu jako vytesaný vchod, ve kterým jsou dva sloupy. Na jednom je měsíc a na jednom je slunce před tím vchodem do té jeskyně. Kouknu se do inventáře jenom, dej mi chvilku. Měli jsme asi sebrat ostatní, aby jsme šli všichni společně. To nebo jen tak. Tak se vrátíme na pláž. Co na to říkáš? Jo. Jdeme sebrat. Tak se vracíme. Zatím ukazuju Godunovi, tahám ho, ukazuju směrem, kudy šli Kali s tím týpkem. Vidíte, jak vychází. Tak se nepre. Jo, tamhle jsou. Hej. Kalimule! Hej, našli jsme jeskyni. Jeskyni? Jo. To zní jako dobrodružství. Přesně tak, dobrodružství. Já sedím a koukám na moře pořád. Nelíbí se mi tvůj hlas, ale... Řekl jsi tak ponuře. Opravdu, to mi nepřišlo ani... No, hej. No, to nebylo jako dobrodružství. Hej, Elfe, dobrodružství, jo. Čím víc, tím líp, musíme držet spolu, když jsme jediný přeživší na tomhletom bohem zapomenutým ostrově. Jo, s tím souhlasím. A co tady teda vlastně děláme? Když už jsme tady, tak se můžeme postarat o tohle. A ukáže prostě na tu sopku, jak z ní prostě vycházejí ty mraky prostě. To musím prozkoumat, to je pravda, to vypadá zajímavě. Hej Elfe, jdeš taky. Jak to funguje? No, otočím se a řeknu, jsi věděl, že všichni umřou. Jak jsem to mohl vědět? Proč, nevíš, jak to, že ti to ta vize neukázala? Vize ukazuje jenom místa, neukazuje, jestli někdo umře nebo neumře. Moc nad nebo životem a smrtí. Ukazuje jenom to, co vidět... Nikdo nemá. Nebo ukazuje jenom to, co chceš vidět. A jdu dál. Jdu do té džungle a prostě nasranej. Jenom jako jsem chtěl jenom říct, že moc nad životem a smrtí nikdo nemá. Teda. Ale nic neřekne víc. A jde do té džungle taky. No, řeknu. Kdo ten jde taky? Já se cinkám s mečma a jdu za nima. Všichni vidíte opět ty sochy, které jsou před tím vchodem.
Můžu se podívat, co to znamená, když jsem tam přišel jako první asi, nebo... Jo, můžeš se kouknout, jsou tam jasně před tím vchodem, je to prostě takovej vchod, který je udělaný tak, aby byl jako fakt jako zvýrazněný takhle cihlama. Mhm. A předtím jsou jakoby z kamene vytesaný prostě sloupy, na jednom je měsíc a na druhém je slunce. Cítím nějakou magivu. Dej mi arkanaček. Dávám arkanaček. Sedmička. Ne, počkej, špatný ten. 24, ty čo, critical. What the fuck, co? Nadstveny jsem dal. A cítíš silnou magickou energii, která vychází z vnitřku té sopky. Jakoby něco vytvářelo přímo ten efekt. Tenhle ten elementální efekt. Cítíš, že to je elementální síla něčeho. Hmm. Nebo někoho, nevíš přesně. Co ovlivňuje to, že vychází ty mraky z té sopky. Mm-hmm. Mm-hmm. Zajímavé. Když vejdete dovnitř, tak... Arevile! Ano, Gordone. Ty jsi kouzelník, jak tady to funguje? Funguje co? Já nevím, tady to vypadá jako nějaký čáry. No, cítím poblíž nějaké... Jakési... elementa, nějakou sílu, která ze čtyř základních elementů. Tak jako víš, že to je jakoby pod vítrem. Jo, takže nejspíš, když bych měl jako tušit, tak bych čekal, že najdeme nějakého větrného, ale uvidíme. Větrný elementál, to zní nebezpečně. To je. Když vcházíte dovnitř, tak vlastně je tam opravdu hrozně dlouhá a jakoby velmi prostorná jakoby chodba. Ale na konci té chodby si všímáte, že tam je světlo, které prosvítává takhle do té jeskyně. Pojďme za tím světlem. A čím jakoby procházíte... Já běžím za světýlkem. Co tam běží, takže jakoby jak běháš tam jako první, tak si jenom všímáš... Jenom snapre. Ty umřeš. Gordon běží za ním. Jakmile tam vyběháváš, tak tam... Počkejte chvilku. Mně bude strašný smutno, jestli chcípne Gordon a Snapper. Vležíte tam a běhnete tam a... Vlastně si všímáte, že to je vlastně jako je tam potůček. S vodopádem, který jakoby padá a do toho jezírka, které se tam takhle vytváří, rostou tam květy a traviny a do toho vlastně dírou v té sopce prosvítává slunce. Přímo do toho vodopádu. Všímáte si... Nepre, to je krásný. Jakmile to řekneš, tak si všimneš, že kolem vnitřní zdi, tak tam jsou mrtvoly prostě. Nějakých mužů. O kurva. Si prohlížím kytičky. Některý muži, jo, v pohodě. Jsou tam prostě mrtví skeletoni, jako nevypadají, že by tam byli prostě nějak brzo, nebo nějak v nejdřívnější době, ale jako jsou tam prostě jako takový mrtvoli. Vecián. Fuj, tady jsou mrtvoli! Prostě, pšt. Nevíme, co tady je, řekne Vecián a klekne si k jedný tý mrtvole a prostě vezme tu lepku a prostě ji takhle natočí ze strany, aby si ji jako prohlídnul prostě. Jenom, Veciáne, kolik lidí před náma se tohle už snažilo zastavit? Aby řekl pravdu, tak asi méně, než jsem počítal. Možná to skončili náhodou. A my jsme možná jediný, kdo se sem dostali právě s tímhle cílem, kdo ví. A počkat, nedokázali... To vy, jenom vy mágové se sem dokážete dostat, ne? Necítím, že by tady byla nějaká bariéra. Myslím si, že samotný oceán je bariéra přímo před tímhletím vším. Ale nic tu není. Zatím není. Něco tu určitě. Ale já nevidím, co jsi tu dal. Jakože
nikde tam není. Jakože tma, nebo co? Ne, je tam světlo, vidíte, je jako den, víte, co potom po té bouřlivé noci, je teď jakoby den, třeba 10 hodin ráno, a svítí to slunce fakt jako, svítíte tam. Ale ne, v té je to jako spíš jako jeskyně, nevidíte, že by tam v té sopce, nevidíte ten jícen té sopky jako nahoře, co znamená, že ale to vám přijde divný, že tady prostě jako nic není, že by to jako by mělo jako vést dál. Kdo si jde koukat na kytičky a utrhne. Kdo by to chtěl prozkoumat, tak mi dejte prosím vás... No, jdu. Samozřejmě Godun, ten si zkoumá všechno. Jdu prozkoumat. Investigation? Dejte mi, hele, asi mi dejte spíš perception, jestli si něco... Godun a Snapper jsou docela low-key Gmar a Gmur, vole. Kinda, vole. Prostě, někam jde Godun. Snapper, jo, běžím. A ne, Snapper ten opakuje po všech. No, to je fakt. Godun je prostě hovado, který byl taky. Tak kolik jste hodili? Jo, počkej, co házíme? Perception. 12. Perception? Jo, perception. Ok. To mám dobrý. Mám 20? Natural? 6. Ne, plus 3. Ti, co z vás hodili nad 15, tak si všímáte, že mezi tím, jak padá ten vodopád, tak jako kdyby ten, mezi takovýma úsekama, kdy tam třeba neproteče trocha vody, tak si všímáte, jako kdyby tam byla větší temnota prostě v tom, jako kdyby něco bylo za tím vodopádem. No já nic nevidím, takže něco řekněte. No, jako ten, že jo, Kalimul to vidí, asi je děkuji jediný. Hoši, vidíte to za tím vodopádem? A ukáže směrem? Co? Za vodopádem? Dobré oči, člověče. Nesvědnu kytku Arevilovi. Počkej, mi dává kytku? No. No, Snapper, kde jsi utrh? Ukážu prostě tamhle někam. Díky. Nadšeně zacinkám mečem a prostě Spokojně si vezmu. Řekne Vecián a přibližuje se k tomu vodopádu prostě. Dá ho takhle prostě takhle na stranu. A projde tím vodopádem, no jako projede ho takhle rukou a projde tím vodopádem dovnitř. Čím se dá projít? A vidíte, jak vystrčí v ruku takhle z toho vodopádu a ukáže, jako ať jdete za ním prostě. Hele, jak vystrkoval tu ruku, tak tam už letí Godun, který skočil za ním. Godune, třeba to není jeho, a on už tam je, tak já jdu taky. Chci mu to ruku chytit zobákem a prostě nechat se tam, no. Už je kři, ty vole, on vystrčil tu ruku. Přiletí na ní Halfling a ještě ho kinku si ho chytí za ruku. Ty vole, to je dynamický duo. Toho poučí už nestrkat ruce někam, vole. Obzvlášť, když ví, že tam je jeden halfling, vole, a Kenku, vole. No, jako... Hyperaktivní halfling. Víte, já se tady něco připravím, jo. Kalimue. Až po tobě. Necháváš starce prvního? No dobře. No tak u vás se přeci říká, že to je nějaká známka cti, úcty. Když procházíte... No, já uznávám, že jsi byl docela dlouho ve vodě a neutopil se. A jdu do toho vodopádu. Já jdu tak. Procházíte to, tak jdete takovou kamenitou chodbou a všímáte si, přijdete dovnitř. Vidíte tam prostě světlo a uprostřed je jakoby pedestal prostě. No, jak to... Takový sloupek. Podstavec. No, podstavec, na kterým je šedá koule. Furt ti to slovíčko dělá problém. Na kterým je šedá koule, na který je nakreslený prostě, je tam, představte si kapku, u níž je prostě čára, prostě. Můžu na to vykastit insight, jestli, nebo jak se to jmenuje? Identify, sorry. Mm-hmm. Že jestli to je magický objekt. Ne, není. Godun to prostě jde a jde to prostě koule.
Je to, no, je to prostě kus šutru s obrázkem. Je to, a z toho se kouří prostě. Tam někdo a kouří se z toho. Někdo se tam udíká, vole, slaninu pod tím. A nebo leskne se to, nebo je to prostě kus šutru? Je to, ne, to jako, představte si, jako... Jako bylo v Pánovi prstenu, víš co, takový ten blbej koule, že jo, ve který měl Sauron prostě... A to není magický objekt? Já si dělal prdel, jasně, že to je magický objekt, když dělá tohleto všechno, že jo, ty vole. Jo, takhle, jo, počkej, ono, jo, my to všechno vidíme. Všichni to vidíte. A pod tím je truhla. Pod tím, tam jakoby ještě na té truhle, je zlatý zámek, na něm je nakreslený prostě taky ten samý, ta samá kapka. Je tam nakreslená. Jakmile vyjdete dovnitř, tak slyšíte. Jakoby kdyby se něco hejbalo. Slyšíte to? Gorun se kouká a udělá ještě jeden krok dopředu. Uděláš krok dopředu a... Chytnu Goduna a nepustím ho udělat krok dopředu. Ale ne, Gorun se udělat krok dopředu. Najednou slyšíte. Jak kdyby to šlo ze zhora, ale vy nahoře nic nevidíte, prostě nevidíte prostě vůbec jako v té temnotě, jako kdo by se tam mohl pohybovat. Můžu si zapálit torčku? Můžeš si zapálit torčku. Zapaluju si torčku. Ano, jak si zapaluješ? Dva kroky dozadu. A najednou nahoře vidíš, jak je tam hadí žena, která spadne na Veciána a prostě ho totálně ho prostě knockoutne, prostě totálně. Vita si meč. Kurva, heretik. Hoďte mi. Grun na ní nabíhne a si dá pěstí přímo do ksichtu. Hoďte mi vole tu iniciativu, vole všichni. Začíná už fight. 7. Ona hodila... Na to, že jsem... Ona hodila 2, ty jsi v pohodě. 21. 21. Já jsem teď neslyšel, co máme dělat? Vážně jste hodili oba dva 21? Házíme iniciativu, Domčo, jdeme fightit s Lamiou. Tak 15. 15. Snapper se už opičí ty vole i v hodech, no tak to je bomba. 15. Kdo z vás bude první? Hoďte si něco, hoďte si D6. Já se Snapperem. Hoďte si první, nechám Snapper. Nejdi první. What after you, sir? Ale nejdříve. Já mám pocit, že... Ne, nejdříve, pane. Mám pocit, že Godun by měl jít první, protože Snapper ho hnedka napodobí. Jo, to je pravda, že Godun by měl jít pravda. Tak prostě... Go, tady go. Tak jo, hraješ Goduna, co uděláš? Godun není úplně naběhne, ty vrlo. Začne mlátit vlastně, jak se to jmenuje. Tak, pěstma? Ne, vlastně. Jo, nejdřív dá pěstí a potom to naváže z Fury of Blows. Ty pičo. Ok. Ne, jako to málo se přijímá. A počkej, to je... Jo, dobrý. Takže vlastně jakby třikrát prošli. První hit. 14 plus... 5. Takže 19. To trefuje, no. Zase 19, nice. Taky trefuje. 24. Pič. Tyhle... Všechny tři fungují. Okej, což znamená, že to bude... Pojď, kurva, 1. 4. 4, 7 plus... 3x3, 9. Což znamená, že je 16 damage. 16 damage, jo, okej. Takhle. OK, hraje Snapper. Snap. Snapper sekne prvním mečem. OK. Seká mečem, a takhle se seká mečem. Počkat, tohle to se hází damage, počkat. A tak se seká mečem. To je 7. 7 netrefuje. Mohu si se upičit? Počkat. Počkat. Dobrý, v pohodě. Tak v tom případě používám two weapon fighting, seknu druhým mečem. Okay.
Hej, to je 17. 17 trefuje. Tak jo, hodíme damage. To je 2. Okay. Co? Jo, v pohodě, to je 2. Okay. A používám action search. Beru svůj třetí meč a jebnu jí ještě jednou. Kolik máš mečů? Jak a čím si vytáhnu ten třetí meč? Vysloveně prostě jeden pustím, vytáhnu třetí a jeden to je magor. To fiči. Takže celkem je to 5 damage. Ok. Tak ty vole, tak fakt jako vidíte ty vole, jak on vytáhne ten fucking jeden meč, který úplně totálně mine, druhý, který tu hadí ženu prostě řízne a třetí, který prostě úplně jak je úplně plus na ní řízne jak Zoro. Hraješ, Domčo? Sakra se selek. V jedné druhé držím torčku a do té druhé vezmu svůj meč. Jo, ok. A mám musím nějak ní přiběžet, nebo můžu rovnou zaútočit? Jo, ona je od vás vzdálená, od každého z vás je vzdálená tak jakoby 10, takových 5 feetů, protože ona fakt skočila na Veciana, který byl hned vedle vás. Ok. No, tak se zaměřím na tu Lamiu a machám po ní. Ale v tom zakřičím ve jménu Sigmara. Dá mi to určitě bonusový roll a hodím 12. 12 netrefuje. Protože se netrefím, sekneš a prostě praší do země. Ok, Guldo. Vypadá to, že stárneš, Kalimue. A vykáz s tím fireball na tu bestii. Fireball na levelu 3. Spell, který máš od levelu 5. Na levelu 3 to je docela zajímavé, no. Není to firebolt? Já jsem řekl jako firebolt. Firebolt. Ale počkej, Mac může mít jakýkoliv spell na levelu 1. A já ho mám jako cantrip ještě k tomu firebolt, ale... Jo, ne, asi řekl no, fireball. Jasný. Sorry. Mně to přijde jako to samý. Dubiči okay. Trochu jdej. Okay. Tak je, hoď mi, jestli hejte fíš. 20. Trefuje samozřejmě. Ne na to, ale ne na to, jo, je to 20 prostě. A dávám 9 damage. 9 damage. Ty vole, jsem si měl hodit víc monster, ty vole, jak na to koukám. Jenom se sněju se. A takhle se to dělá. Prostě proletí to mezi kluk ostatníma. A trefí to do ní, prostě k tomu úplně. Sakra. Slyšíte prostě, jak říká. A útočí. A otočí se do tebe. Do tebe Godu, ne? A chce tě prostě sejmout. Jako první na tebe se tě snaží prostě proseknout svýma drápama. Mhm. A hází 10 netrefuje, asi hádám, že? Ne. A hází ještě jednou. A to vytáhne svoji dýku do druhé ruky a chci tě bodnout. Oh. A to je 16. Kolik? 16. 16? Ano. Počkej, 16 nebo 14? 16. Jo, dobrý, Turo, ti to nějak useklo. Tak to trefuje. Trefuje, dobře. Takže dostáváš, zabodne se do tebe přesně. 5 damage dostaneš, bodanec do stehínka. To je škrábnutí. Tak. OK. Kdybych byl mák, tak jsem polomrtvej. Jako ne. Tak jo, hraj zase Gurnu. Tak Gurnu ty vrhu. Ty hadí píčo! A udělá to se více předtím, půjdu blouz. A tak já. 11 plus 5, 16. Hituje? 16 hituje. 16 hituje, ano. Dobrý. Potom jsem hodil dvojku, takže ta nehituje. To nehituje, no. A 11 asi taky ne, že jo? 11 nehituje.
OK, takže dostává 4 damage. OK, dáš jí prostě pěstí do cecku. Fuj, tak ten máš nechutný. Jsi neviděl Monstrum 8 nebo co? Ty, jako, ty, no počkej, ale tak to nebude cute. Jako Lamia. To je už nikdy. Je to jako nespůra, já si normální spíš, myslím, vlasy. Spíš myslím, že má blíž něco jako k Meduze prostě, než... Právě. Meduza je ale taky trochu něco jiného, si říkám. Nevím, jestli Meduza má dolní část těla hadí. To si nejsem jistý, to mě asi nechytejte zase. Má i dolní, i vrchní, vlastně i vlasy. Jo. Ale důležitý je, že má prsa pořád stejný více. Okej, Skipper, hraješ. Je kurva, jsem zapomněl zase na něco, na nic použiju to příště. Snapper. Já vím. Snapper. Hadí píčo! A jebnu po ní dvakrát. Hodí. První meč je Natural One. Počkej, jo, Natural One. Sekneš... sekneš Goduna, který je prostě vedle tebe, prostě se to vůbec nevybral. Sladil s rovnováhu, prostě ho říznul z ho prostě. Jo, takže chceš, abych rolnul damage, viď? Jo, rolnul damage, kolik si říznul Goduna. Ty vole. Dobře, takže řeknu, ten druhý meč má 20 na hit. A dobrý. Godun dostává 2. 2 damage, to je dobrý. A ten druhý meč, co seká tu příšeru, tak ten má 5. 5, nice. Takže je prostě úplně, takový úplně double combo, prostě Zero style, vole, z toho, z One Piece. Ale seknu si... Ale seknul si Goduna, bohužel. Kamíříš! Kalimu, vidíš to? Tak se hádají před tebou prostě. A ta Lamia se prostě směje prostě úplně. Hle vám patří. Opusti tohleto posvátné místo. Toto místo je vězení. Pro věci, které odsud nesmějí být odneseni. Nevíte, co děláte. Ale on to ví, na koho si skočila. Ten je v komatu teďka. Nic neudělá. Ten je mimo. Toho s ním se vypořádám později. Vraždit? Je z ní cítit. Jenom smrt. To jo. Z tebe taky. Udělám si z tebe hezký hadí párečky. Okej, Kalima, házej, kolik chodíš. Není možné, abych na starý koleda se netrefu do nějaký šupinatý děvky. Přichádeš je mi tvojí moc. Ty píčo, to mě posuji. Na tván, vole. 13. 13 netrefuje, ale... Protočíš to, ale bohužel, prostě její hadí tělo, mrštné tělo se prostě prošmíkne. Ok, hraješ... Starouši, nechceš něco udělat, už jim hele, jak jsou postavený Snapper a to, Godun? Oni všichni jakoby kryjou tu tělo té Lamy, ale jelikož Lamy je celkem ale, vysoká... Ale počkej, jestli máš cool evokace, tak vlastně můžeš si vybrat, aby nás ten spell netrefil. Ne, já vás chci jenom oddělit od sebe, takže se mezi vás seru. Jo, tak to bys musel vzít, obejít, no to by tě stálo 20 feetů. Nemůže přeskočit a kopnout jí někam dozadu? Ne, oni, bohužel ne. Je to halfling a kenku, malý. Jo, a ty vyskočíš, vole, 2 metry od kdy, ty vole, jako. Mám to zkusit. Jestli to posereš a spadneš na ně, tak tě, vole, potrestám. Well. No. Dej mi acrobatics check, dělej, vole. Jakoby on nás vůbec nemusí přeskakovat, my jsme jako těžký terén. Jakože to jste tak malý? No. Ne, každý tvůj společník je těžký terén, jde o to, že ty jakoby můžeš procházet skrz svoje společníky, akorát. Akorát?
Ne, vlastně společníci nejsou ani těžký terén. Ty můžeš procházet okolo společníků a nemají za to jako no, když říkám, ať je obejde 20 feetů, aby obešel tu krávu. A on má se přeskočit. On jí může obejít. No dobře, já to obejdu, no bože. Ne, vole, prostě hodíš ten acrobatics check, spadneš na ně, vole, a zabiješ je. Ne, dobrý, v pohodě, obejdeš jí. Obejdu to a úplně jí nalákám na sebe, že začnu bouchat kolem sebe a začnu prostě, bouchnu jí svým longswordem. Okej. Okay. Ty máš longsword, jo. 17 hituje. Jo, a ty máš proficiency se longswordem, a co ty seš za mága, ty vole, what the fuck. Ty vole, počkej, to můžeš mít. Můžeš. He is strong mag. I'm strong AF, vole, a taky no. Mám víc skoro životů než všichni tady a mám 16 armor class, vole, já no můžu být tepředu. Level 10. Ty, co máš, víc jsi kouzelník, ne? Nesem kouzelník. Může být battle mage, ne? Nejsem battle, jsem, nebo jako něco... On je psionic, ale Warforged, nevím. Warforged, něco takovýho, to se jmenuje. No, jsem psionic něco. Psionic, no. Hele, prostě, flowujte s tím, já ale prostě tím. Obíhám a prostě se ty na sebe nechám nalákat. Ty nemáš proficiency Mám! Ty vole, najdi mi, mám kde tam máš longsword. Kde máš ve kámo, ty tady longsword! Neříkám, kde mi... Eladrini, což jo, jsem máš, já, mají proficiency s longswordem. Já to už vidím, já jsem to hledal někde jinde, už to vidím, v pohodě. Nic jsem za čuráka. Tak. Tak to použijím. Dobře, 17. Jako divný, víš co. 17 a teďka se mi ztratil ten damage, takže rolnu ještě jednou. A je to... Tvoje máma. Počkej, na který číslo koukám? Jo, na tohle. 8. 8, okej. Okay. Dal si damage. A Lamia má tvoji pozornost. To je se Lamia do tebe utoučí. A hází. Ty vado. Ještě na ně na ty dva zařvu. A popovažte se zase mrsknou do sebe. Takže tohle to je 22 na první. A tohle to je 24 na druhý útok, jo. Takže první, počkej, to si děláš prdel. Takže oba dva asi trefujou, ne? No, dobře, 22 takže a 24. Takže jednou no. Je to dvě D10ky to jsou. Okay. Kámo, ty mě první chci zabít. Ty jsi chtěl attention, ty kriple, ty vole, já nevím co. Já jsem nechtěl, abys chcípnul Godu. Ty jsi chtěl attention? Tve, co to je D10ka, kurva, tohle. Tak jo, první D10 je za 3 damage, takže v pohodě zatím je to. Druhá D10ka je za 7, to je 10. Plus 3 je 13 damage za první. A s D-kou dostáváš... 6. 19 damage si do sebe dostal. Fakt tě prostě jako hrozně prodrápla ti tvůj prostě a bodla tě do tebe. S tím mečem. Cítím se zraněn. Attention, bitch! Kdo by čekal, že když mage půjde velik zasraný lamíž, dostane přes držku, ty vole, prostě úplně. Jako 19 damage to normálně zabije mága, ty vole. No, jako jo! Já a ještě stojím. Grune, hraješ. Vidíš, jak prostě se trošku... To, že prostě bojovala teď ta Lamia. A jak těžce zraněla. Ty hlupáku, jak ty máš být vzájedlo krejtná s kouzlama? A zase půjde ty vedou. Klasika Fury of Blows. Říká Monk, který s Vomagy neví skoro nic. Ano, ale víš, že umí čáry a... Čáry, no, máry, ty máš pravdu. Tak házím na hity, takže 17 plus 5, hituje, 8 plus 5, to nehituje. 13, to nehituje, a 18 plus 5, takže dva hitujou. A kurva, takže 4 plus 6, 10 damage a ještě jsem úplně zapomněl to, že teďka musí jí hodit dexterity a strength saving throw. Jo, ona má nějaký. A k tomu dostala 10 damage. Jo, Domčo, ty videa. Já jsem to úplně zapomněl, ty vedou, že... Dex je 17. Mhm, dáfnula. Strength je... 15. Pásnula. Jo. Hovno!
Ohno. Tady jste celou dobu hoší. Snapper? Hraje Snapper? Dominik vypne, vole, stream. Snapper, tyjo, vidí, jak dělá Arevil bordel, tak začnu o sebe bouchat mečem a prostě dělá taky bordel. Jo, abyste nalákali. Snapper, kurva. A pak po něm jebnu dvakrát mečema. Ok, ok. Takže první jeb. To je 15. 15 je tvoje. Druhý jeb je 8. 8 není tvoje, bohužel. Takže damage je 4. OK. Tak, vidíš prostě, že si to prostě fakt jako seklo. Už pomalu ta lamia smlávne, ale pořád se drží na nohou. Kalimue, vypni agrál. Na nohou. Lololol. Na ocasu se drží. Jo, ty pičo, ty to dám. To dá? Budeš mým jak kulák? Já možná si utekla mým dvou zásahů, ale ten určitě trefí. Vkladám do něj z mou sílu. Řekl než minul. Asi. Ale to trefí, já věřím, že to trefí. Já ti upejme, že to trefí. Proto mám dva meče, viď? 14. 14 trefuje. Za 3! A mimochodem ještě můžeš prostit pochodní. Takový herní ty. Ok, Guloši, hraješ. Zrabil jsem jí? Ne. Zrabil jsem jí! To je prostě, takový ty, jak jsou ty dva psy, ne? Chat Guláš prostě. Ooh, I will face her like a man! A potom je tam ten set dogo. Ale to není, Dominik. To není, že chci machrovat. A to je na chat Dominik, ten set Dominik pes. Zapomněl jsem jí. Dominik, je spíš ten pes, který má barák, který hoří a má ten čaj a říká, this is fine. No, někdo musí, píšte tak si to, vytvoříme pro Filipka potom. To spíš Godun je ten, ty vole, úplně namakanej do gošty. OK. True. Ježiš, co to je? Tak jo, takže já řeknu, myslíš, že mě dostaneš? Tak to ani omyle. Mrsknu jí ještě jednou svým mečem. A je to, 21 hituje? 21 hituje, ano. A dává mi za 12 damage. Nice. Vidíš, že prostě si pořádně seknul. A fakt, fakt vidíš, jak vlastně ona cítí tu hroznou bolest. Lamia. S tím, že na ní ukážu prostředníček a udělám ještě bonus akci, jestli můžu. A můžu, ne? Takhle se funguje bonus akce, ne? Jo. A používám Misty Step a teleportuju se zpátky do zálohy. OK, nice. A výborně. Jsem pryč. Misty Step je výborná věcička. Lamia prostě... OK, Lamia zaútočí. Doufám, že se jí vrije, doufám, že se jí ten prostředníček vrije do paměti, svině. Lamia prostě zaútočí na Snappera. Tak, a hází 13 na první útok. To mě ne. A 18 na druhý útok. Fuje, ku podivu. Tak a, neboj, to je ten easy peasy útok, víš co, to není ten horší. Proč mě takhle, ty jo, uklidňuješ, není to snad kvůli tomu, že se cítíš špatně za to, že jsem mě jednou one shotnul. To byly zombíci challenge 1/4, jak jsem mohl vidět, že chcípneš, ty vole, prostě s klerikem, prostě v krupě. Ten klerik je tady a dělá taky ono. You know has fireball. Počkej, ty jsi taky klerik? Dostáváš 6 damage. Kudlou. Oris. Já ti prostě... Oris. Hovno. Nic mu na ty děvky. Hraješ Godure. Tak Godun tentokrát vytahuje i klvy, dvě. A vlastně dvakrát do ní seká. OK. První hit. Nat 20, oh shit. Oh, nice. Yes. Výborně. Pojďme. Druhý hit,
7 plus 5, tak to asi nehituje. To nehituje? 12. Ale na 20, takže vlastně teďka dvakrát hodí damage. Takže nebyky ne, tady to je 6, já chci 8, chce 8, tady to. Kurva. Ne, neříkej, že to je tak 2. No první byl 2, ty, ten druhý je 4, takže 6 plus 6, 12. Nice. Tak, už vidíš, že prostě jeho Lamia prostě úplně opadla, úplně dozadu, jak si jí prostě dal ty rány. Ale zase se zvedne a je na nohou. Takhle. A hraj snapry. OK, takže já použiju Fighting Spirit. Jako bonusovou akci si můžu přidat 5 temporary HP a mám výhody na útoky do konce kola. A potom po ní jebnu mečem s výhodou, což jo. Takže 10 a to už je lepší, 22. 22 trefuje. A jo, a damage je 7. 7. Vidíš, že prostě sekneš jí docela silně a Lamia silně krvácí. Mhm. To je všechno, co můžu dělat tohoto kolo, takže končí kolo. Davide, není to něco jako True Strike? Ne, nepohraješ. To. Jak True Strike, ne. Že jsi mohl dvakrát seknout a měl by to stejný efekt. Ne, protože toto mi dá ještě 5 temporary HP. Jo, tomu já to můžu ještě spojovat s Action Surge, kdybych to měl, že jo? To pak jo. Mohl potom útočit dvakrát vlastně. To se by vadí. 9, jo. Můžu? Jo. OK. Zabiju ty děvko. 16. Trefuje. Oh. Za 3. Oh. Jaký chceš zabít? Úplně nějakou debilní smrtí za ten damage, který si dal, ty vole. Ty vole. Vybuchni do ocasu. Jak když se Kalima napřeval svým mečem, tak se popálil svůj pášť s torčkou, kterou držel v druhé ruce a zaklopítal. A jak padal, tak mu vyletěl meč a zabodl se Lamie do hlavy. Okay. To je... Tohle se přesně stalo. A Lamia padá k zemi, prostě úplně v háji. Prostě je úplně rozničená, mrtvá. A Vecián se probouzí. Proboha, co to spadlo? No, tady si můžete podívat, podívejte si na toho hada, budu hadí páreční. On se přiběhne pouknout. Fuj. Měli jste štěstí, jste asi fakt silný, dost silný bojovníci, když jste jí zabili, tohle to nezabije jen tak jedno. Kalibuje. Já se tam opřu o zeď a spadnu, vole, a řeknu, jo, poznal jsem. Kalimuje se postaví a... Oně, všechno jsme to dali. Tady. A teďkon můžeme zachránit moře. Jo, jenom mi dejte chvíl. Sednu si na zem. Chci si dát aspoň short rest. Můžu se nějak obvázat nebo něco takového, no nebo short rest třeba. Tak když jsme jí zabili, co je v té truhle? Já se tam kouknu, vydržte. No počkej, ale já se chci taky kouknout. Ty seber tu kouli. Já a truhle je zajímavější. Já půjdu za tím mágem. Ta kouli je magická. To nevím, co s tím. Uka. Vidíte, prostě, jako jste oba dva u té truhle. A vidíš, jak on prostě otevře a vidíš tam diamanty, vidíš tam meč zlatý, prostě zlatý úchopek. Diamanty! Neprvější po meči. Jo. No a on to vyhazuje, vidíte, jak prostě on vezme ten diamant a prostě úplně ho hodí do hajzlu prostě. Vezme meč, hodí ho do hajzlu. On si ho hnedka vymet, jo. Vidíte luk, který je z bílého dřeva. Vezme ho, hodí ho do hajzlu prostě, jo. Prostě zlato, co tam je, hodí ho do hajzlu prostě, jo. Všechno prostě vyhazuje. A pak... Godun všechno sbírá. Godune, to, čeho si všimneš, je, že tam je náhrdelník, který, no. Na kterým je fialový slunce
s bílým měsícem. A on to sebere. A ten jediný item si dá do kapsy prostě k sobě. Oh shit. Tak to je, to je moc dobré. No, můžeš ale... přidat ten meč do inventáře? Jo, všichni si kdo na to nezajímá, to zajímá jenom to bohatství. Kdo z vás chce, kdo z vás má magické schopnosti, si můžete vzít tu kouli. Beru. Vem si tu kouli. Grun chce jenom ty prachy. Je to common ten meč? Je to spíš něco jako, není tam něco jako takový drahej, fakt jako ostrý meč, je to fakt jako epický meč, prostě jako fakt jako top shit. Takže tam byl třeba... Nebo třeba epic 5 tisíc goldů, nevím, plus minus. Jako může to být plus jedna. Jakou můžeme. Kouli si mám přiřadit? Já ti to pak řeknu. Dobře. Tak jo. Kolik goldů si můžu přidat? Jo, tak to tam prostě sbírejte to tam, dejme tomu, že tam je prostě třeba 100 goldů, jo, třeba, a těch diamantů tak je málo. Třeba 15, jo, prostě třeba těch diamantů, protože to jsou fakt velký diamanty, jako kráva prostě, jo. A byly tam itemy dobrý, v tom. A vidíte prostě... Mezitím Vecián prostě z vám zmizí prostě z toho, ze zraku, s tím, jak jste zaobrácený tím, že si prohledáváte vaše nové věci. A jakmile přijde ke vstupu do této jeskyně, tak jde furt dál, prostě odchází. A jediný, co jakoby řekne, děkuji, že jste spolupracovali k lepším zítřkům v Telisi a projde tím vodopádem a zmrazí ho celý. A odejde pryč. Já, proč ho zmrazil? Bo jsme to skurvili? Prozběh bych se za ním, ale jsem tak trošku slabý. Položím všechny čtyři meče před sebe. Musí jeden z nich, ten zlatý, a začnu do všech dingát za sebou. Jinak, jakmile jsi sundal ten orb, tak opravdu přestali ty mraky vylejzat z toho orbu a začalo se fakt jeho vyčistěvat nebe. Oh. A něco dá? Ten orb, no, máš ten orb u sebe, no. Takže jsem teďka Thor? Jsi bůh mraku. Pičo, beru! A vidíte, ale když se prostě otočíte se, tak ten led jakoby by stále postupoval prostě tím tunelem dovnitř. Mm. Všímáme si to všetci, nebo jenom někdo? Jo, to vidíte, prostě to jakoby i slyšet. Jako Arivile, nechceš použít nějaký ty čáry máry a zničit ten led? No, pokusím se ho rozstavit. Nevadí, skoro. A co vydá nejvíc tepla? Zkusím na to hodit ten Firebolt. Ten já bych na to poslal Snekra a Gruna, to by se určitě rozstavil. OK. Můžu na to vy to, jakože jako se za... Prostě. Jako tak střílím Fireball. Ne, si střílíš. A vidíš, jak to prostě odpaří, odendá to prostě kus toho ledu, ale pomalu to prostě furt postupuje dál a dál. A nemůžeš to střílet trochu víc? Kurně, nemůžeš to střílet trochu víc? Tak kdybyste mě někdo pomohl. A jak? Ding, ding, ding. Zkuste do toho sekat, já do toho střílím pořád. Střílíš dneska, jak byl řekneš sekat, tak se mi rozzářej oči a chci do toho jebnout všema čtyřma mečema. Jeden po druhém prostě. Jakmile do toho sekáš, tak prostě odsekáváš kuš toho ledu až do jeden moment, kdy ten led jakoby prostě vsaje prostě ten meč prostě a pomalinko postupuje dál prostě. Až ti ho prostě sežere až k dílci. Zbrdes. Dáváš tu ruku pryč nebo se necháš jako... Fakit držím to, bude můj meč. OK. Začne ti to mrazí ruku, prostě už to máš prostě v půlce prostě křídla totálně. Běžím za sneprem s mojí torčkou, dávám to k tomu ledu a snažím se vytáhnout. Jo, to místo, kde to ohříváš, tak to jakoby trochu ustupuje. Ale to ostatní místa, tak ty postupujou dál. To znamená, že prostě už se to blíží pomalu k tobě. Ty vole, Gorun se začne koukat po vlastně místě, kde by si tam dali jindy odjít.
Nejde. Jenom museli byste vylézt nahoru prostě k té sobce úplně do jícnu. Mám takovej spell. No. Hej, jaký pak? Jmenuje se Floating Disc. No kvá, to jsi Kienzan, ty jo. What the fuck, když jsi to sebral, to jsi před chvílí neměl určitě, ne? Ne, určitě. Ne, mám na celou dobu, je to... Jo, to... Je dokonce raciálka, myslím, nic. OK. Ale nevím, k čemu nám to přesně pomůže. Existí si to nazve Flying Disc, kámo. Flying Disc. Počkej, a to jenom ten kámen, který si bral. Tři feety do vzduchu. No vytváří to mraky. A můžu ty mraky použít nějak proti tomu? Tak něco udělej, debile. Můžeš to zkusit. No to zkouším cokoliv, zkouším když to pohledu, vytáhneš zkouším ten orb, tak doslova se začnou z toho vylítávat oblačna. Ten je zase takže začnou jako... čím dál tím víc ustupovat víc z toho, z té sopky zase do nebe. A začnou pomalu zase hřmít a prostě padat blesky a začíná déšť, který spadává do víc té sopky. A může ty blesky nějak ovládat nebo něco takového? Ne, zatím nemáš kontrolu nad tím. Zatím nemáš kontrolu, vole, pičo, co? Já nevím, tak co kdybys byl tady ten skvělou ptákovi, který chcete zlatý, budeš do piče. Mezitím už je to u Kalimue, už se tě pomalu cítí, že už se fakt jako jenom na pár milimetrů prostě od tebe ten led. Fakt ti začíná zase taky požírat pomalu. Nemůžu zapalit další trošku, kterou mám u sebe, mám jich ještě 9. Můžeš to zkusit, ale prostě jakmile to můžeš, tak zase prostě dáváš tu storčku k tomu, ale ze spoda pořád ten led jakoby jde, takže ti to pomalu začíná mrazit prostě nohy. Tobě i prostě... Godum se pokusí lézt nahoru. A co Snekr, jak je na to Snekr, ten skurvený pták? Ten už má taky prostě... Smrde! Má jednu ruku úplně v háji prostě a nohy už jsou taky prostě totálně jako vyzražený. Já střílím prostě kurva. Ty firebolty ještě k ním prostě, aby si... No počkej, ale ty to můžeš teoreticky střílet jako rotača, když nejsi v kombatu. Počkej, to můžu střílet furt? No, no second trip. No tak dělám tohle, vole. Jo, ale jak říkám, prostě jak je ten výkop, prostě, tak i když to jde pomalu, tak pořád na některých místech to prostě jde, kde to jakoby není to teplo takový. Fakt jako... Dobré, ale tak může nás osvobodit. No jasně, ale můžeme dělat tunel. Jak říkám, je to mocnej ice spell a fakt to požírá vás, bude to požírat vás všechny. Tady Gordon leze nahoru. Jo, okej, dej mi, co je to... To bude asi, jo, já nevím, jestli acrobatics nebo athletics, check. To stay on the fintech situation, ne, tak to bude asi athletics check, no. Jo, athletics, teď mi athletics check. Jo. Nad 20, kámo. Nad 20, jako lezeš, úplně si našel perfektní cestičku, která je přesně pro tebe, pro tvoji velikost a váhu. A prostě lezeš nahoru. OK, Gordon se pokusí vylez nahoru. Pojď čus! Celý vylézt. Jako nad 20 by to mohl dát. Já si to určitě vylezeš, celý si to vylezl nahoru, mezi tím jako vy se tam pomalu, ale jistě umrazujete všichni, jako i když se snadíte. Jak je to pode mnou daleko? Jako je to třeba tak asi 100 feetů prostě nahoru, prostě do toho. Je to fakt jako sopka. Sakra, co teď? Vemu lano, zkuste trochu vylézt! A uvážu tam lano a hodím mu 50 feetů dolů. Aspoň. Dobrý, jediný, kdo z vás se může pokusit to jít vylíst, tak je prostě Arevil. Se může to pokusit vylíst. Tak. Já vás tady nemůžu nechat. Já vás tam taky nechci nechat. Smrde! Snepre, ne. Snepre, ty to pej pták, my tady k tomu chcíprem. Ervine, pat tady a střílej do toho ledu, které je u nás, a pak rychle utečem. Mám acrobatics 20, chytám se lana. Jo, vylezl si nahoru a chytáš se lana, ale jsi nahoru. Mezitím vy dva pomalu umrzáváte prostě do toho ledu a vy dva... Kalimule, jakoby... zahoď brnění!
Můžu se z toho nějak dostat ne. ještě? A pěrvý pták, až to vyleze taky! Už ne, Jurva, už jste prostě zmražený do toho ledu. Pomalu, ale jistě, prostě toho nemůžete... Ale vy dva vylézáváte na tutu a všímáte si další lodi, která prostě je zakotvená přímo úplně u toho ostrova. A jak prostě na ní nastupuje jedna osoba, která prostě stojí na člunu, ten, dva lidi. Ten skurvený čurák! Vytáhni ten kámen a udělej tu podělanou bouřku, ať se zabije. Přesně, já jsem to měl hnedka na mysli. Vytahuješ ten kámen a prostě vidíš, jak se zase oddělává hrozná buřina. A jakmile si to prostě uvědomí, tak prostě se snaží prostě co nejrychleji odplout pryč od toho, prostě od toho místa. Jako je to velká loď, takže to jim to teda zabere a chytne je ta bouřka. Ale jako zatím se jako docela drží. A no jasný, ale ta bouřka je mega daleko od toho ostrova, takže... Jo, ona je to jako, nevíte, jestli je to sejmu, ale prostě vidíte, že prostě straglovali už jenom prostě tady při tomhle tom výjezdu. Ty vole, co teď? Pár dní nechat bouřku a... Kurva, jak ji dostaneme zpátky? Oživit se daj, ale ty vole! Do prdele! A zde? Končí dnešní session teda tentokrát. Jenom na závěr jsem chtěl říct. A takhle vzněl příběh příběh o tom, jak slavný čaroděj zastavil neskrotné moře. A díky tomu máme o dost lepší žití. Konec. Moc to nezastavil, když ty kamen najde v ruce a ty který jsem na něj hodně nastavený. Jako víc zajímavý jako ten příběh toho, jak se to vlastně stalo, že on jakoby napsal. Tak to jak to je, jako že jako prostě odešel, že jo. Prostě jako že to. Úplně na těch pár minut, jak chvilku nebyl.